Dáš mu pápát? Vařila myšička, kašičku mu ukážeš? Tak, ukaž dědovi. Co? Hrozinku. Zavolej dědo. Ještě? Ježiš, ale já už ti to asi nebudu. No a já jsem chtěl vidět, jak chodíš, a ne jak se plazíš. Balón. Pozor, Beníku, ať... No. Ale zatím to jde, no. On zase spí dopoledne, dívám se, Pojď, jdeme, tak pojď. Nic. Co tam dělá? No, tak potom tam bude, za chvíličku. A uděláš houpí, my? Houpí. Budeme dělat, jo? Budeme dělat houpí. A jenom trošku. To by teda mega, jo? Ne, ať na něm nespadneš, aby si fakt mohl něco zlomit.